policisté v Královéhradeckém kraji se zapojili do celorepublikové akce Speed Marathon. Je to vlastně dopravně bezpečnostní akce, při které kontrolujeme dodržování nejvyšší povolené rychlosti. Samozřejmě v případě, že dojde k nějakému jinému přestupku nebo tak, tak policisté reagují i na to. Po celém Královéhradeckém kraji je nějakých 20 hlídek rozmístěných na cirka 100 stanovištích. Ty hlídky jsou vlastně po celém Královéhradeckém kraji od půlnoci do půlnoci, je to 24-hodinová dopravně bezpečnostní akce. V loňském roce bylo kontrolováno během těch 24 hodin nějakých 300 řidičů a zaevidovali jsme přes 160 přestupků.